Jsme svině, řekni. Jste svině. Já teď koukám, že to docela rozdíl, že jo? Ty vole, mě kdyby tohle někdo udělal do ucha, ty vole, tak se poseru, vole. Edo. Edo, vstávej. Řekni kole. Řekni kole. Eda vstala z mrtvých. Edo, řekni kole. Můj elixír, pomůžu. To je úplně, to je můj nejoblíbenější vtip, ty vole, který přežil všechny léta, ty vole. Znáš to? Franto, řekni věž. Ne? Já myslím, že ale řekni ho. Franto, řekni věž, do prdele, věž, ty vole, to je výborný, to musím říct doma manželce, vole, přijde domů, vole. Maria, řekni věž, jdi do prdele. Mně přijde hrozně dobrý tenhle vtip, ty vole, jako. Takový prostě je. Já nejdu připojím toho. Jo, nejmu tam prosím tě plugin. Ty smrdíš, vole, jak tvoje... Zase na druhou stranu musím říct, tyhle, že Eda je stylař, tyhle, že když už se ožrada a usne, tak To vypadá z toho. tak furt pseudech, tyhle. Tvé Edo, to tě nemůže bavit, tyhle. Jak už tady zase vystupuje ten prstík, ty vole. Ten fucker, ty vole. Tvůj vole, fucker, vole. Dávej ty pičo vole. Je žilek tam, počkej. Počkej. Tak, ucho a nos. To musí vole zabrat, vole. Dávej, jdem počkej, pojď. Počkej, zavři pusu. Eduardo. Teď to nepůjde, vole. Dávej. Ne. Nekouzej, nebo kouzej z prsty. Tak jsem ti chrápat. Ty podvádíš, vole, ty necháš koutkem, vole. Když bude v pohodě, se děláš, Ty vole, co tady děláš, vole, ty jsi úplně ty jsi vzůru normálně, vole, ty na nás hraješ, vole. Rychle, napiš se, vole, to ti pomůže. To ti pomůže, vole. To ne, tak mi tomu nepomůže. Tak to pomůže nám. Nespí. Mimochodem ta whisky je fakt jako Je tak hnusná, že dobrá, že? jako brutálně Já jsem hnusná. s tím teda trošku nalakoval, teďka jakoby. To budeš aspoň uležený. Že mě zaleh, člověk. Neskazíš. No tak noha, co jsi čekal, vole. A to já jsem nevadím, nesem. Jole. Já nejsem Vladimír. Jole. Já nejsem Vladimír. Dávaj ho zvuček. Pusinku otevři. Počkej, ty moje ty vole. Jedinku, otevři pusinku. Otevři pusinku. Tak. Dobré ráno, Edíku. To je cool.